So I said, no, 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 it was supposed to be my friends. I gave a day to that to me. I killed down a bunch of river champions. I can't believe it's wrong. No, it was supposed to be my friends. I gave a day to that to me. I killed down a bunch of river champions. I can't believe it's wrong. Wait a minute. Aha, to ja myślę, że wyjdzie. Wy prostycie czyli we wodzie, jako. A jako taki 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 taki. Ja! Ja to smrdzi. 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 Takže tam dostali moc korunek. Nemáme na to korunky, maminka říkala, že nemáme na mě jako korunky. Já jsem tak leštil za... Můžeš tady na mamu, můžeš tady na všichni viděla, jak jsme olivě. Tak asi všichni spáte po hlavě, ty vole. Já když mám těch obrazů, tak já olivím poprvé v životě. Já je. Dívej, to je jako dírka. Oblíčíte. Obličky tam má tak malinká. Jaj. Co to by za mnóż? Co to by za mnóż? Zaberu, ne, ty vole, teď to zaberu, teď to zaberu. Tak je to hnusný. Já jsem mrtvý, já jsem zahabatý do týdne, to je do týdne. Jak mi to chutná? Tak je to hnusně, můžeš to rozkousnout. Jak hnusně jako? Nevím, je tam čistý stano, ten. Tak růž se to dá. Tak já zamakal, já kluci, já děvče, dá pěstu, řekl těch. Můžeš to rozkousnout. Aha, je. Já jsem to taky dostoušnil. A to jsem si vás skoro drečil. To to nezajímá. Nemluvím videu prostě. Můžu ti pála. A my se loučili u dalšího videa s Tomášem. Zdar. Čuuu.